Dobrý večer. Už jste si možná všimli, že některé televizní pořady mají sponzora. Poskytne peníze, za které pořad může být natočen, nebo věnuje dary pro vítěze soutěží. Sponzorem bývá dobře prosperující firma, bohatá banka nebo štědrý mecenáš. Je to činnost ušlechtilá, bohulibá, ale taky někdy tak trochu reklama. Snaha se, jak se dnes říká, zviditelnit. Ale náš dnešní sponzor se zviditelnit odmítá. Marně jsem ho lákal k rozhovoru před kamerou. Chce zůstat utajený, skromný, skrytý. Ale právě díky jemu dnes můžeme vidět skutečné lahůdky. Třeba bábovku podle receptu slavné kuchařky a vlastenky Dobromily Magdaleny Retigové. To je moje práce a dobrá. Já taky rád vařím. A nejraději dělám bábovky. A ze všeho nejraději tu majonézovou. Taky si chtěl doma udělat radost. Hledám, až najednou domácí kuchařka Magdaleny Dobromily Retigové. Polívka tlučená ze zelených věcí pro 12 osob. Polívka hnědá s bažantem nejméně pro 12 osob. Vodnice na kyselo, kapoun se šnekama, jehněčí hrudíčko se španělskými ptáčky, španělské větry se šodo a tak dále. No to nic, to nic. Až konečně punč se šampaňským vínem. Punč s vejcemi. No a tak jsem začal dělat podle receptu. Hodinu jsem strávil běháním do samoobsluhy. No nedivte se, neměl jsem doma jiné sklenice, než ten žbán. A v receptu stojí. Na 12 sklenic punče vraž do velkého hladkého hrnku. No hrnek. No to se jim to řekne, hrnek. No za chvilku toho byla plná vana. A to jsem dělal přesně podle receptu. Odměř tolik vody, kolik na 12 sklenic je zapotřebí. No to už se tam nevešlo ani ně. Tak, že se tam vyšly ty vajíčka. Jest velmi dobrý, ochutnejte. Byl moc dobrý. Lidi zlatý. No to jste mě měli vidět. Mě to všechno zavinila Magdalena Dobromila Retigová. Vařil Jaroslav Vojta. Ale řekněte sami, stopečka domácího ajerkoňáčku by přišla k chuti. Pro zahřátí je tu zima. Je zimní den, sníh oblétá, jak tisíc pilásků. I zem je bíle osetá, sníh padá do vlásků. Do vlasů té, co mi ujíždí, už se dá do saní. Její poň má krokle míždí, přesto mizí za strání. Modřínu há, s bílou pokrývkou. Modřínu há, se díval za dívkou. On to ví, on to zná, jestli vrátí se sem k nám. Modřínu há, ten mi poví, kde ji má. Ta cesta, kterou odjela, je dávno
zavátá, snad je jen tak nesmělá, proto zpátky nechvátá. Láska má je bázlivá, má strach je v závějích. Zimy jdou, let přibývá, už vlasy má jak sní. Močínu háj, s bílou pokrývkou. Močínu háj, se dívám za dívkou. On to ví, on to zná, jestli vrátí se sem k nám. Močínu háj, ten mi poví, kde ji mám. To byl country beat Jiřího Brabce, zpíval Karel Kahovec. Ale už jako bych slyšel milovníky dechovky, že je zanedbáváme, tak tedy pro ně pozdrav přímo z Kolína. Aby si s námi mohli taky naši diváci zaspívat, zahrajeme jim Pochod Františka Mocha, Podemlejne. Chlapci, dejte do toho trochu šťávy, aby se to našim divákům líbilo. Jdeme. Raz, dva.
jestli pak jste poznali kapelníka slavné kolínské dechovky. Jan Vostrčil, kterého vlastně náhodou objevil režisér Miloš Forman, se stal jedním z nejvýraznějších herců neherců nové české filmové vlny 60. let. Vytvořil celou galerii dobrosrdečných, trochu omezených mudrlantů. Ať už to byl kapelník, hasič, esenbák, otec nebo děda. A jednoho velice populárního dědka stělesnil v těch letech i herec profesionál. Lubomír Lipský v seriálu Tři chlapy v chalupě. Zlí jazykové tvrdí, že tenkrát i v civilu nosil v jedné kapse fousy, v druhé fajfku, aby mohl kdykoliv a kdekoliv střihnout svého dědu Fatučka. Čau. Co? Cože? Čau. Co to je? To je jako nazdar, jenže je to kratší, no. Tak proč ty řekneš nazdar? Já už myslel, že je to nějaký čínský soudruh. Heleď, Vendo, sehnal jsem všecko, koukej, co jsem si koupil. Suchary, vidíš? No co? Co? Na co? Já nevím, byli bez fronty, tak jsem to koupil 15 balíků. To nikdo nejí. Tak no. Je hodíme psovi, no. A nebo si uděláme tenhle ten sucharový čtvrtek třeba. Jo. To děláš, jak se máš porád. A už jsem tě dlouho neviděl. Já vás taky ne. Čtu? Čteš? Něco zajímavého? Dokonce noviny čteš, koukej. Koukej, děkou se k nás. Co je tam novýho? Ale. Zase nic, víš? A jo, já koukej, podívej se. Nepokoje v Ekvádoru. No. Bude muset podat prezident demisi. Sakra, je tam otazník. Co ty osobně myslíš? Bude muset podat prezident v Ekvádoru demisi? Nebo nebude muset podat prezident demisi v Ekvádoru? Já nevím. To nevíš? Nevím. A to si řekl moc hezky. Protože v takové funkci člověk nikdy neví. Zvláště, když se nepoučil z dějin. Hlavně z těch nejnovějších. Hele, ty, lidi si příkladně myslejí, že ševcem se člověk musí učit nejméně 3 roky. A hlavou obce nebo státu, že se může stát přes noc. Je. Jenže to je omyl, protože šéfování bylo, je a bude odjakživa věda. Co ty na to? Já nevím. Tak to, že nevíš. A kdo by to měl jiný vědět než ty? No na co narážíte, tatínku? No na co, řekněte na co? To rovnou. Na co, na tebe ty chytrej naráží. Aha. Protože děláš jednu chybu za druhou. A pak se divíš, když se ti to najednou vymkne z ruky. A co mám podle vás teda dělat? Ano, co? V první řadě ti musí být jasno v otázkách strategie a taktiky. Tomu nerozumím. No, to jsem si mohl myslet. Tak já ti to vysvětlím, dávej pozor. No. Vendo. Tak hele, jaká je naše strategie na vesnici? No. No? Nevím. No, že všichni budou mít všechno. No, to je samozřejmě. No, to ví taky každý bulík. No. Jenže, jakou taktikou my se k tomu dopracujeme? No, dám se podat. No, tím, že nikdo nebude mít nic. Ale to snad ne. Ovšem, že ano, jenže mu to nebudu říkat. Právě tak, jako ty nesmíš připustit, aby si někdo o tobě myslel, že něčemu nerozumíš. Hele, ty jsi hlava obce, ergo kladívko musíš rozumět čemu. No to přece nemůžu. No to vím taky, že nemůžeš. No. Ale nesmíš to dát na sobě najevo. Jediný, co doopravdy musíš vědět, je to, že na každýho musíš něco vědět. A pak... Pochu zlatej a potom to povedeš levou rukou. Ovšem pozor, musíš být ostražitej. Musíš dávat pozor, když se kdo uchechne, ušklíbne nebo v něčem zašťourá, víš? I když to zdánlivě myslí chytře a dobře, ale právě takový jsou ty nejnebezpečnější.
Nějaký trouba ti není nebezpečný, ale... Vendo, není nebezpečný, ale ti, co tomu rozumějí, na ty pozor. Tatínku, no. Kde jste tohle to sebral? No, a na ty přitroublí, na ty buď bodrej, víš? Nedej na sobě znát, že to, co říká on, je úplná pitomost. Ale jeho tím nepřesvědčíš a sám sobě ublížíš. Protože když nemáš na své straně ukřivděný, ublížený a neschopný, tak to dlouho nepovedeš, to si píš. To si tohle to vážně myslíte? A de pak to si nemyslím. To jsem vyčet. Aha, a kde pak? V novinách, jo? Jo, částečně. Ovšem, mezi řádkama. Aha. Tak to bych na to nebyl, to se na to nehodím. Jo, jestli chcete na dohromady žně nebo setí, prosím, ale ty ne. Jsem neschopný. Pojď sem, koukej, nejde o to, aby si tohleto všecko uměl, taky nejseš hlava říše velkomoravský, že ano, nebo církevní patriarcha. Ale jde o to, aby si byl na lidi laskavej, i když máš třeba právě chuť jim vynadat. Nebo Vašiku, aby si, nedej bože, na potkání neříkal každému pravdu do očí. No co mu mám říkat, lež? Ne, to ne, nikdy, ale podívej se. Podívej se. Co? Kde jsem drda? Určitě mu zase někdo řekl, aby do toho kurzu nechodil. Vaši, buď na něj laskavej a uvidíš, jak krásně s ním pochodíš. Já mu dám, že nepůjde. A tak, člověče, sebou vážně není žádný rozumný slovo. No tak já to zkusím. No, zkus. A uvidíš ty, uvidíš, jak tě lidi budou mít rádi. Opravdu? Opravdu. No, no tak já to zkusím. No tak, tak. No, tak, hele, hezky, usmívat se, no. No tak, dobrý, hezky, veselé, laskavě, milé, ale hlavně veselé, tak. Jak vidíte, náš přísně utajený sponzor je opravdu štědrý. A teď vám dokonce nabídne rychlokurs angličtiny. Obdivovatelé Vlasty Buriana si možná vzpomenou na film Nezlobte dědečka. Burianovu písničku z toho filmu teď zaspívá Jarda Šterco. Do Ameriky jezdí parníky, když vystoupíš, připadá ti všechno veliký. Je to faktický, hrozně praktický, když tam jedeš umět anglicky. Dobrou noc, good night, výborně, all right, nějaký fight, už je offside, house mister, dolly sister, dneska je today, dobrý den, budej, já jsem byl taky chudej. His master's voice, Yankee Doodle, my appetite, daj si štrůdl. 100 kilo je cent, patent je patent, husa v troubě, happy end. Co Buffalo byl, vrazil do kobyl, za to by si dneska mohl koupit automobil. Kovboj na koni už se nehoní, ačkoliv mu Fordka nevoní. Dobrou noc, good night, výborně, all right, nějakej fight, už je offside, house mister, dolly sister, dneska je today, dobrý den, budej, já jsem byl taky chudej. His master's voice, Yankee Doodle, my appetite, daj si štrůdl. 100 kilo je cent, patent je patent, husa v troubě, happy end. Mám na západě farmu v Nevadě, zlatou žílu v Arizóně, dolí v Kanadě. Babička na mě šetří v palavě, protože si žije náramně. Dobrou noc, good night, výborně, all right. Nějakej fight, už je offside, house mister, dolly sister, dneska je today, dobrý den, budej, já jsem byl taky chudej. His master's voice, Yankee Doodle, my appetite, daj si štrůdl, když na to mají,
100 kilo je cent, patent je patent, safrou je happy end. Jak už jsem říkal, náš sponzor nechce dělat reklamu ani sobě, ani své sbírce, kterou získal takovým zvláštním způsobem. V minulých letech bylo mnoho televizních pořadů z různých důvodů odsouzeno k likvidaci, k zániku, prostě do šrotu. A z téhle obrazně řečeno televizní popelnice náš sponzor zachránil i věci vzácné, kterých by byla věčná škoda. Třeba rozhovor Václava Vosky s Janem Verichem o přestávce představení hry Sever proti jihu v divadle E.F. Buriana. Já jsem tu před časem vzpomínal, že na premiéru Verich přišel až po začátku na zapřenou, ale nemohl jsem se chlubit dopisem, který tehdy napsal do Ameriky spoluautorovi a partnerovi Jiřímu Voskovcovi. V tom dopise představení velice chválil, průklep nám pak poslal do divadla, ale nějak se během let ten dopis ztratil, tak jsem bohužel nemohl tvrdit, ještě ho mám schovanej. Ale teď vyda, díky sponzorovi, tady mám důkaz, že představení se Janu Verichovi tenkrát opravdu líbilo. Milí přátelé, pro dnešní přestávku se mě podařilo ulovit kořist nad jiné vzácnou. Srdečně vítám v divadle E. Buriana Jana Vericha. Pane Verich, jak se vám líbí dnešní představení? Výborně. Já to tady pozoroval. Já už jsem jim to řekl, to viděl na popremiéře před premiérou. Já myslím, že to je z těch představení Osvobozeného divadla, co jsem viděl, to nejlepší. Protože je nejblíž tomu duchu. Pojďte si sednout. Jak je to vůbec pocit vidět hru, která byla stvořena za úplně jiných podmínek a pro jiné publikum v jiné době vidět ji v jiném divadle za jiných okolností? Tak trošku jako když potkáte dívku, s kterou jste chodil před 30 lety a ona třeba přibrala na váze, víte, a obarvila si vlasy a no je to to samé, je to jiný. On to dělá ten duch. Mně se na tyhle hře, tedy jak to tady dělají, líbí právě to, že to je tím duchem nejblíž tomu duchu Osvobozeného divadla, protože Osvobozené divadlo bylo mladý, teď dělaný mladýma lidma a bezprogramově takový potřeby. My jsme to začali a nevěděli jsme, že zůstaneme u divadla. Já si ještě pamatuju na to první představení před těmi, tedy jak říkáte, už skoro 30 lety nebo 39 lety. A z té doby chovám vzácnou relikvii, vaši fotku, jednu z prvních, jestli se ještě pamatujete, jak jste. Voskovice, já dohromady nám bylo 44, každému 22, dejte to pryč, to je až ekla. Já se na to nerad dívám. Ale já hrozně rád, tak to vzbuzuje ve mně opravdu ty nejhezčí vzpomínky. Ve mně taky, pane Voska, to byl halo. To byla taková doba, kdy to divadlo vznikalo s takový bujností. My jsme neměli program, my jsme nenapsali program a nedodržovali nic, my jsme to psali pro svoji zábavu. To divadlo se z toho vyvinulo a my jsme byli fandové na to s Voskovcem a s mojí ženou a s těma klukama, co jsme to dělali. A nedělali jsme to ani pro peníze, ani pro slávu. My jsme to dělali, protože jsme jinak nemohli. Až jsme študovali práva a to jsme nechtěli. Víte, zaplať mámu, tak jsme to dodrželi. Když vy jste právníci? Já jsem taky zběhlý právník. Ale si pak se pamatujete, co to je. Lex Rodiade, jak to? Ne, mám první státnici s prospěchem nedostatečným a tím to skončilo, takže... To je jel třikrát, nebo moc chrál. Ale kolpak jsem mi udělal. A zapomněl kompletně. Odpuste, já jsem vás přerušil. Nepřerušil. To byl ten začátek toho divadla. To ostatní, tak to politický potom, jak se o tom mluvilo, tak... No tak to se z toho vyvinulo, protože ta doba to z toho udělala, víte? Protože ta doba, my jsme v té době žili a to divadlo vznikalo z té doby, ale bylo to divadlo mladý. Mladý, nám bylo pár let, my jsme o divadle nic nevěděli, my jsme to tušili. A proto taky ty naše, hlavně ty první hry a vůbec ty hry by se měly hrát mladýma lidma. Protože, víte, mládí a elán je umělecká kvalita. Samo sebou, že vy to víte
Jako herec to víte moc dobře, že je ještě jedno, to je řemeslo herecký. Ale to řemeslo nestačí, jako nestačí ten elán a to mládí. To řemeslo se dostaví, když toto... Ale ten elán musíte mít, vy kdybyste neměl ten elán, tak to přeci nemůžete tak koulet, jak to koulíte. Že? No to je jasný. Jakmile pak z toho zbyde, než to řemeslo, než tohleto, než ty peníze a než ta reklama, no tak je to špatný. Ovšem, je to u všeho umění tak a u herectví zvlášť, že jak to mládí jde pryč, tak musí ho nahrazovat mistrovství, abych to tak řekl česky, tedy profesionalismus, že ano. Ovšem, vždycky tam musí být mladí lidi, protože podívejte se, biftek je dobrý ze starého vola. Stará svíčková, proležela. A okolo musí být mladá zeleninka, mladý houbičky a tak dále. Jináč ten biftek není tak dobrý. Proto zkušený herec si vždycky okolo sebe dá mladý lidi. Třeba tolik neumějí, ale ten biftek musí být obložen. Tohle přirovnání se týká tedy spíš té herecké interpretace vašich her. A jak je to s těmi autorskými pocity? Já myslím, že podstata každé hry je splnit jaksi přání a záměr toho autora. Jste spokojen i po téhle stránce s tím? No ano, já myslím, že to platí vo všech hrách. Že cokoliv je napsáno, aby se hrálo, tak každý má právo to hrát. Ovšem s tím, že má povinnost dodržet nebo vyřídit to poselství, který ten autor tou hrou vzkazuje. Že ano. No, stávalo se poslední době a snad stává, že poselství se nehodí z určitých důvodů, takových či onakých, ale hra se hodí na repertoár. Tak se autorovi zkroutí ruka za záda. No a on potom jaksi pod tou bolestí hlásá něco, s čím by nikdy nesouhlasil. To je asi tak, jako když vidíte nádhernou sochu a ona se vám nelíbí, protože se vám nelíbí ten nos, tak vezmete prostě kladivo a ten nos urazíte. Tomu se říká vandalismus. A to platí o hrách zrovna tak. Vy teď připravujete nějaký nový autorský počin? Na něco přemýšlíte? No víte, já se bojím, že se stanu populární teďka tím, že pořád něco připravuju a nic z toho. Já pořád snáším vejce, víte? A ono se jist neklube. To máte ten Falstaff, vybouch zatím. A řada jiných věcí. No ale taková je skutečnost, tím se musí Čechy zmínil pořádat. Jste se o nějakých svých autorských záměrech? No já teďka tak... Já nechci, abyste prozrazoval námět, protože to jistě ano, v stádiu není. Víte, pane Voska, mě strašně zajímá, pořád to je ten golem. To je to, že si člověk něco vytvoří, aby mu to sloužilo a ono se to obrátí proti němu. Já si myslím, že ty computers, neboli ty stroje, ty elektronkové mozky a to je taky takový druh golem. A to si lidi vytvořili, aby jim to pomáhalo. Ale stávají se čím dál tím víc závislí na těch strojích, až nakonec to skončí tím, že ty stroje budou říkat lidem, co smějí a nesmějí. A já se snažím napsat takovou krátkou hru o tom. Zatím jsem napsal jednu verzi, teď ji zrovna zahodím a budu psát druhou z jiné strany, protože já to chci napsat jako absurdní divadlo. A mluví o absurdním divadle, je totiž tak, že teď se o tom mluví a lidi taky jsou lidi, kteří to nemají rádi nebo tak. Já nemám rád všecko absurdní divadlo. Ale já jsem přišel k názoru, že absurdní divadlo se v těchto dnech na celém světě stává vlastně naturalistickým divadlem, protože vyvírá ze skutečnosti, která je tak absurdní po světě, že prostě si žádný science fiction spisovatel nemůže jaksi vymyslet, že ano? Protože se dějou takové věci, takové absurdity, že žádný, když to divadlo je absurdní, tak vlastně je to divadlo realistické a dokonce naturalistické. Ano, já si myslím, že v tomhletom absurdním světě je hrozně zapotřebí takových nepotřebných věcí, jako je třeba umění nebo tulipány. Já myslím, že vy máte k tulipánům asi nějaký zvláštní vztah, protože jak jsem u vás nedávno seděl ve vaší rozkošné zahrádce, tak
jsem jich tam viděl plné záhony. Je to vaše stará vášeň nebo nějaká nová? Ale ne, já mám rád tulipány, určitě, já mě lidsky rád. Už na obecní škole pak se strašně jednoduše dají kreslit. Na jedničku. Na jedničku, pak taková dost secesní kytka, ale já jsem byl nemocnej dost vážně a tak to vypadalo, že, jak se odborně říká, že zastrčím. A to, když je člověk v takové situaci, tak mu to myslí. O takových věcech, o kterých mu to jindy nemyslí. On začal hodnotit nějak jako život. No, ono bylo takový jaro pěkný. A horko bylo, hezky. A já jsem byl v Brně a tam zrovna zašlo to kroku sama. Zvolně v nemocnici? No, a já jsem si říkal, vidíš, jaký jsi trouba, asi na přes roku už ty kroku si neuvidíš. A mohl si se dívat dřív už. A pak začaly růst tulipány a tak. A pak mi posílali kytky a děti mi nosili a všude bylo tulipánů. A tam ty lesy jsou plný konvalinek okolo Brna. Já jsem tam jezdil. Sám já jsem mohl jezdit, že? Ale tak jsem se mezi těma konvalinkama tam povaloval. A činil jsem myšlení, jak se řekne tedy. No, přišel jsem na to, že jako ten tulipán a tyhle věci jsou stejně zapotřebí a možná, že víc, než ty stroje, víte. On to je s uměním asi a s vědou je to asi tak. Ona, věda odhaluje to, co je. Až když to neodhalí jeden vědec, tak to odhalí druhý za vteřinu nebo za tisíc let. Čas je relativní. A i když to neodhalí, tak to je. Přitažlivost zemská by byla, kdyby to byl Newton, nenapsal tu rovnici, tak taky byla. Ovšem, kdyby Shakespeare nenapsal Hamleta, tak nikdy nebyl. Chápete? Umění, kdy věda odhaluje skutečnost. Když to umění tvoří skutečnost, která by chyběla. A já myslím, že to je velice důležitý, tohleto. A že to je ten věčný rozpor, jak si já tedy, ne boj, ale takový rozpor mezi kulturou a technikou, jak se teď říká, chybně technologií. A že jsou určitě lidi, kteří si myslí, že se jaksi, že umění je nadstavba. Já myslím, že prosím, to se dá napsat a to se dá dokonce i věřit. Ale já myslím, že to není pravda. Víte, že umění je taková součást života, jako všechno ostatní. To by musel život být nadstavba. A pak čí nadstavba? Smrti. Ničeho jiného nadstavba nemůže být. No a proto mám rád ty tulipány, teďka pěstuju si je, protože si říkám, každý rok a mám jich víc a víc, a teď jsem jich měl 500 a když mě dá pámu zdraví, já si koupím 1000 a obsázím to všecko, protože viděl jste nějaký ty tulipány? Já nevím, jak se jmenuje, ale viděl jste je? No, to je zázrak. Ty, s těma... Některý to je zázrak. S těma okrajema. No, rozčepejřený a někdy jsou takový... jako důzeová. A co vím, oni mají osobnost a oni mají všecko. Oni se zavřou na noc. A když je teplá noc, tak se nezavřou. Oni myslej a oni mají svůj život a nepotřebují žádný počítač. Já vám povím, pane Voska, kolikrát mě napadlo, že s tím uměním, to je tak trošku jako se sluncem, víte? Slunce září pro každýho, ale když někdo si zatáhne v okno a zavře okenice a ještě si dá roletu, aby byl po tmě v pokoji a dobře se mu po tmě žije, no proč ne? Na to mám právo, ale tomu slunci to nevadí, to slunce přeci nepřestane kvůli němu zářit, že jo? No ale mimo to, já myslím, že z ničeho se nedá dělat věda, ani z vědy, ne. A že není taky nutno, aby lidi věděli všechno, protože představte si to, kdyby jsme všechno věděli, to byla hrozná nuda.
Pane Verich, já vám mnohokrát děkuju za rozhovor. Byl jsem opravdu šťastný, že jsem si s vámi popovídal, poněvadž vy jste to, čemu já říkám, moudrej pán. Pánů je sice dost, i pár moudrých znám, ale moudrých pánů, těch je hrozně málo. Já jsem se lekl, že řeknete rabín. A jak pravil moudrý rabí v jedné židovské anekdotě, všechno je jinak. Všechno se mění. Dějiny, móda, vkus i tanec. Podívejme se na takovou rychlo procházku dějinami tance od valčíku až po rock'n'roll. Vkus i móda se mění. Je to věc nestálá a pomíjivá. Co i přes hranice věku zůstává živé, tomu se říká klasika. Někdy dostane nový účes, jako třeba
Allegro ze sonáty pro klarinet in B barokního skladatele Jana Křtitele Vaňhala v podání Linha Singers. A ještě jednou klasika, tentokrát z oblasti lehké muzy. Franz Lehár, Veselá vdova. Heut geh ich zum Maxim, da bin ich sehr intim. Ano, dnes půjdu k Maximu, do toho kdysi velice slavného šantánového podniku vás teď pozve Zdeněk Švehla, tenorista Národního divadla, který v rozhlase i v televizi často a velice úspěšně zabrousil do oblasti klasické operety. Nasti, zdar! Zdar! Nazdar! Jsem vždy připraven pracovat pro rodnou zem a chránit její zájmy. Doufám, že jsou ohroženy. Mám ve dne hlavě svojí vlast, však noci jinde má je slast. Jak znešený je dvorní zemí, jsem v noci prostý soukromní. Do úřadu jdu v 11, ve dvě už nechám všechno stát. Unaven jdu pak domů spát, abych mohl večer chvíle vstát. A když by někdo chtěl se ptát, za co mě gáží dává stát, tu řeknu klidně na mou čest, reprezentace těžká jest. Má zem by klesla ještě hloub, kdy
kdybych tu nestál jak ten sloup, neboť o respekt korunný, tak nikdo dbát neumí. Hned jak se večer probudím, tu s kavalíry sám, kdo se na nohu udrží a v baru déle vydrží. U Maxima jsem znám, co skvělý elegán, tam je to pravé klíma, úplné číše vína, za dívčí úsměv dám, to poslední, co mám, tam sedím až do rána a nevím, tam sám, když jsem tak noc a den své vlasti sloužil jen a šířil její slávu, pak také já jsem právu zas prospat se a sní, jak večer budu žít a v zájmu vlasti krále zas až do rána pít. Zdeněk Švehla teď v prosinci oslaví 70. A protože jsme před lety byli spolu v jednom angažmá v Olomouckém divadle, dovolte, abych mu popřál ještě hodně zdraví a štěstí. Štěstí. Co je štěstí? Mužka jenom zlatá, jistě všichni slyšíte tenhle verš v nezapomenutelném přednesu Jaroslava Marvana. Ale o tom, co je štěstí a jestli jste šťastní, si teď s vámi popovídá Vlasta Chramostová. Jste šťastní? Ne, počkejte, já vím, že třeba zrovna k vám teď nepřicházím s touhle otázkou vhod. A taky vím, že se štěstím je to tak složité a tak těžké, vidíte. A taky nejde o to, jestli jste šťastní právě teď, v tomhle okamžiku, ne. Myslela jsem tak vůbec. Jste šťastní? Víte co? Zavřete na pár vteřin oči a než dozní tahle hudba, snažte se představit si, co to pro vás znamená být šťastný. Být šťastná. Když mě mají lidi rádi, když se mi daří práce a když se můžu pořádně od srdce zasmát, když to Sparta nám dá slávii. Dobrá obrana. Tak to jsem vůbec ze všeho nejšťastnější, řekl dneska jeden taxikář. Když z toho mýho kola vymáčknu 120. Štěstí záleží jen na představě, kterou si o něm vytvoříme, říká Gustav Flaubert. Když je krásný, tichý letní ráno a ryby mě berou. Neberou. Vypadnout s Pavlem v sobotu na chatu, to je ono. Šťastní mohou být jen divoši, kteří žijí docela primitivně v přírodě, říká Jean-Jacques Rousseau. Já jsem nejšťastnější, když seženu něco, na co bych jinak musela stát ve frontě. Obrátit do sebe při pořádný žízni jednu plzeň. Štěstí je v jednotvárném životě, v nejjednodušších poměrech, v prostředí, kde má vůle nejméně podnětů, čili nic nechce, píše Schopenhauer.
Když se Jirka s Péťou jednou neperou a nepřinesou poznámku. Když už celý život hraju, tak aspoň jednou vyhrát. Štěstí je mít kus země, práci a ženu, kterou milujeme. To je z Hemingwaye. Když si můžu ráno jednou aspoň přispat. Moc se líp volepit než Marcela. Neštěstí pociťujeme jako skutečnost. Štěstí jako sen, píše Voltaire. Štěstí je vyfasovat otázku, kterou umím. Kdyby si mě takhle chtěl vzít, Valda. Zdrojem štěstí i neštěstí pro člověka je vždycky člověk. Jiří Cvekl. A tatík Dulitl, ten si zase štěstí představuje takhle. Víte, kdo je to tatík Dulitl? To je ten popelář ze slavné showy Harry Pygmalion, která jako musical běhá po světě už moc let, až konečně doběhla taky k nám do hudebního divadla v Karlíně. My fair lady! Všemocný pán ti dal železné svaly, aby ti prachu práce voněla. Všemocný pán ti dal železné svaly, leč máš-li kapičku štěstí, někdo za tebe vše udělá. Máš-li kapičku, práci za tebe vždy někdo udělá. Bůh stvořil džin jen k tvému pokušení, to pokušení nesmí s tebou hnout. Bůh stvořil džin jen k tvému pokušení, leč máš-li kapičku štěstí, pak si můžeš třeba i přilnout. Máš-li kapičku, můžeš pokušení klidně podlehnout. Potkáváš všude ctnost a dobro, když štěstí v kapse máš, raději je nepotkáš. Pomáhat máme bližnímu vždy v nouzi, dát mu své jmění, potravu i klid. Pomáhat máme bližnímu vždy v nouzi, leč máš-li kapičku štěstí, přijde bližní, budeš z domu pryč. Máš-li kapičku štěstí, jsi z domu pryč. Máš-li kapičku, kapku pokakanýho štěstíčka. Kapičku štěstí, to je to. Nebo ne? Tak jak to tedy vlastně je? Je štěstí v klidu tiché zátoky, jak se říká? Nebo spíš na vzrušujících vlnách rozbouřeného moře? Piláti, ahoj! Je šťastnější ten, kdo má co hrdlo ráčí, má majeteček, ale má taky starosti s ním, nebo spíš blaze tomu, kdo nic nemá, nestará se, kam to schová. Prostě je štěstí urvat životu, co se dá, a mít se dobře. A nebo se spíš učit umění žít skromně, nic nechtít. Vymírá! OK. A jsme se zapletli. A začalo to takovou nevinnou otázkou. Jste šťastní? A to je to, kde ho hledat, to štěstí. Východ z nouze jest, jako vždycky, test. Pozor, pozor!
Připraveni? Za každé ano, prst nahoru. Za každé vaše ano, jako obvykle, prst nahoru. Tak pozor, začínáme. Otázka číslo 1. Máte rádi svou práci? I když moc často říkáte, že byste do toho nejraději kopli. Opakuji. Máte rádi svou práci? Za druhé. Vracíte se rádi domů? I když dáte rodině občas najevo, že byste z toho nejraději utekli. Vracíte se rádi domů? Za třetí. Máte člověka, s kterým nejste vůbec příbuzný a ke kterému můžete přijít ve 4 hodiny ráno, vyplakat se mu na rameni a odejít s pocitem, že vás pochopil? Máte takového člověka? Za čtvrté. Máte životní cíl? Je něco, po čem toužíte? Oč v životě usilujete? Za čtvrté, máte životní cíl? Jestli ano, prst nahoru. Za páté. A jestli ano, jakože určitě. Je ten váš cíl takový, že byste si mohli sednout třeba sem před kameru a říct to před celým světem s hrdostí a bez uzardění? A jestli ano, mohli byste se sednout třeba sem před kameru a říct to před celým světem s hrdostí a bez uzardění? Tak co? Kolik prstů máte nahoře? 3, 4? Jenže dneska si netroufám z toho dělat uzávěry. Ty už si musí udělat každý sám pro sebe. Já jsem se jen pokusila v tom velikánském bludišti najít s vámi místa, kde se to štěstí snad dá hledat. Protože bohužel na tom nejsme jako ten hloupý, nebo spíš chytrý Honza z pohádky, který se vydal do světa hledat štěstí. Utkal se šťastně s drakem, získal za to princeznu, i s polovinou království a žili spolu šťastně až do smrti. Jakési všeobecně uznávané pohádkové definitivě. Jo, hloupý Honza. Když ono se právě říká, že štěstí nacházíme, jen když je nehledáme. Dalo by se to asi říct taky takhle. Štěstí není životní cíl člověka, ale důsledek jeho života. Ne ovšem každého života, jenom dobrého života. A dobře může žít snad jen ten, kdo ví, proč žít a jak žít. Kdo ví, proč žít a jak žít. A to je taky naše minimum. A dneska výjimečně i maximum. Tak hodně štěstí. Tak to by bylo o tom štěstí. A protože se blíží konec roku, tak do toho nového hodně štěstí vám všem a hlavně našemu dnešnímu tajemnému sponzorovi, kterého vám konečně ukážu. Tamhle sedí. Je to Kamil Příhoda, mistr zvuku a zachránce mnoha vzácných snímků. Nepatrnou část jeho sbírky jsme dnes měli možnost vidět, takže mu jistě i jménem vás všech ještě jednou děkuju a šťastný, veselý a nashledanou příště.